Zdravím vás, dámy a pánové, u dalšího dílu Filmového světa. A já si vždycky čas od času řeknu, že se roztrhpit s těmi kvalitními filmy, že je taková nová, zlatá éra prostě jakože kvalitních, luxusních filmů. A pak si říkám, proč teda vlastně jsem byl na tomto filmu. Jo. <laughs> Hele, vezmeme to pěkně po pořádku, kamarádi. Po, po pořádku to vezmeme kamarádi. Uh, film My byl pro mě poměrně hodně očekáván, poněvadž je to teprve druhý snímek od režiséra Jordana Peleho, nebo jak on se přesně jmenuje, a jeho první snímek, snímek, film Uteč, je pro mě jedno z největších překvapeních posledních let. Film Uteč, a dneska ho tady budu asi zmiňovat častokrát, je pro mě neuvěřitelný překvapení a neuvěřitelně dobrý horor. Kdo neviděl, jistě se na to podívejte, protože je to mnoho násobně lepší než právě tento druhý film, o kterém je dneska jako recenze. A film Uteč dokázal diváka navnadit a ukázat i v dnešní době něco zase trošku jiného. Možná bych si i nebál říct něco aspoň trošičku, trošilinku nového. Což je vždycky úplně super, když do těch filmových vod, toho, co už prakticky všechno znáte, i nějaký jako čerstvý vítr, nějaké té novinky. A přesně o tomhle byl třeba film Uteč. Ten snímek měl neuvěřitelnou kameru, detaily, herce a hudbu, hlavně ale jako celek, to působilo strašně dobře, strašně dobře. I ten příběh nebyl nějak hloupej. No a nyní zde máme tedy film My, kde naopak je příběh jedna z největších píčovin, co jsem za poslední dobu viděl. Ale pozor, ten film rozhodně není špatný. Na rovinu a hned na začátek, tady kdo jenom čeká, fakt jestli na to jít nebo nejít do kina, jestli to vůbec vidět nebo nevidět, tak za mě, já bych tomu dal na ČSFD tři hvězdičky, na procenta tak 60 až 65%, něco mezi tím, takže dejme tomu 62-63% bych tomu dal a my si to pěkně rozebereme. Takže, v čem film exceluje, tak je opět rozhodně kamera, hudba a herecké výkony. Tyto tři věci jsou absolutní top filmu a jsou to ty věci, které tento snímek trošičku, trošičku, ale opravdu jenom trošičku nadhodí z toho, z toho pod průměru, průměru, že je to aspoň trošičku lepší, jo. Jenom v rychlosti ještě například film Snímek Uteč, možná na to někdy natočím recenzi jako nějaký klenot, že to je něco nebo, nebo podobně. Tomu snímku bych dal úplně v klidu 75-80%. Film Uteč je opravdu pecka. Ale už, už, už nechme Uteč, jdeme teda tady k filmu uh, Snímku My. Jak jsem tedy řekl, hudba, kamera a herci kompars jsou to nejlepší, co v tom filmu můžete vidět. Všechno tohle, ale strašným způsobem, omlouvám se tady za zvukové efekty kulisy Čivav a Bulldogu, ale tady pod nohama mají zase nějaký epický fight. Všechno tohle neskutečným způsobem podkopává příběh, který je až tak moc, what the fuck, až tak moc za hranicí, že to, že to i já, kamarádi, nedokážu zkousnout abyste mě pochopili, já jsem zrovna ten typ diváka, který je úplně minimálně jakkoliv náročný. Já mám rád sérii Rychlá zběsila, vůbec mi nevadí, že tam nefunguje gravitace. Mám rád spousta, buďme teďka trošku k tomuto tématu, mám rád spousta filmů, kde ten příběh, prostě víte, že je to, že když se nad tím zamyslíte, tak se to zbortí jak do meček z karet. Nevadí mi filmy, kde tyvole, jsou klauní a to teďka nemyslím jít, které je luxusní, ale třeba onekdá jsem viděl horor Prokletý klaun a ten film rozhodně není špatný, je lepší dokonce než tady tohle, když on se to nedá moc rovnávat, tady to horor, mi, jak k tomu se dostanou, se snaží působit trošku víc artově, umělecky, ale co chci říct si, že to, že mají některé filmy, klidně i hloupej, anebo jakkoliv what the fuck, příběh, děj, mají maj v sobě něco, co je opravdu hloupé, možná až absurdní, nebo stupidní, jedno jak to nazveme, tak já jsem zrovna ten typ diváka, který nad tím dokáže přimouřit oko. A nevadí mu to. Řekne si, je to jen film, je to, je to jen film, i tak je to pecka. Ale v tomto případě, co se mi stalo doopravdy po hodně dlouhé době, tak v tomto případě, je to až tak moc hloupý, ta, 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 kostra toho příběhu. Nebojte, nebudu spojovat, a když už budu spojovat, tak vás upozorním. Tady, zde teda, je to až tak moc hloupý, až jsem se prostě za hlavu popadal. Normálně jsem prostě si v tom filmu dával facepalm, když jsem na tom byl v kíně, tak jako na ten film, když se koukáte, tak minimálně tak třikrát, pětkrát, jako musíte udělat Jo, a to, to, to byste si možná vymlátili mozek z hlavy. Já budu mluvit teďka trošku opatrně a vysvětlím vám, o co jde, v čem je ten obrovský háček. E, co jste mohli tedy vidět v trailerech, tak je tedy to, že naši hrdinko, naši hrdinko, nejenom jí, ale celou její rodinu, jednou v noci napadnou jejich alter ega, já nevím, jak to přesně nazvat, abych to jako nevyspojiloval. A tohle jste mohli vidět v traileru. Zkrátka je napadnou jich dvojníci. OK, nazveme to teda dvojníci. A ti se budou pokoušet zabít a oni budou utíkat a tady tohle. Není to vyvražďovačka a není tenhle horor, jakože zabíjačka, slasher, něco na způsob pátka 13. Halloweenu, jo. Ej, furt se to snaží jet v těch umělečtějších vlnách prostě artově. Ten film se snaží působit artově, ale je strašně hloupý, kamarádi. Takže, konečně se dostaneme k tomu, konečně se dostaneme k tomu obrovskému teraháčku filmu. Když se začne vysvětlovat tedy, co jsou ti jejich dvojníci zač, když začne tak nějak vyplouvat na povrch ta pointa toho příběhu, vlastně to, o co tam jde, tak zaprvé, zaprvé, obrovský, obrovský pruser toho filmu je to, že je to úplně stupidní, ale až strašně moc stupidní, ta vysvětlivka, jako odkaď se vzali a tady tohle, je strašně stupidní. A za druhé, a to si myslím, že ten větší pruser, ten film sám sebe, sám sebe podkopává v tom, co se tam jako děje, a pak co se jak kdyby vysvětlí. V tom filmu se tedy dají nějaká pravidla, co jak funguje, co jak je, což se tam musí dát, aby se to pochopili. A za pár minut to samo sebe, si to samo sobě protiřečí a všechno, co jste jako slyšeli a pochopili předtím, tak během pár minut se to spláchne do hajzlu. A je to úplně jako jinak. A smutné na tom je, že si to nedokážete nějak obhájit, nedokážete si to nějak vysvětlit. Ale prostě vidíte to, že je to. Nevím, jak to nazvat, jestli jako chyba, chyba ve scénáři, chyba v příběhu, nebo že je to. Nevím, co, cokoliv. Prostě je to sračka ty vole. Hele. I tak, proč bych tomu dal jako těch 60, 62 3%, tak je právě proto, že ten, ten, film dokáže fungovat dobře. Jsou tam, je tam spousta scén a často, které jsou na hranici absurdity, až jak kdyby, ty vole, snad parodie, působí strašidelně až směšně, mě tady tohle vůbec nevadí. Spousta lidí na to je náchylné. Já jsem četl spoustu komentářů, například na ČSFD, a spousta lidí říká, že to, co mělo být tak kdyby hororové a děsivé, tak to je spíš trapné. Já tady tohle chápu, ale třeba mě tady toto naopak nevadilo. Další, další obrovské plus. A snad jedna z mála věcí, proč to má trošku nadprůměrnější hodnocení, než fakt nějakých 50%. Tak, jasný, kamera, uh, herci, jo, tady to, to jsem všechno jmenoval, ale ještě jedna věc, jakože dobrá, je to obrovský klad kamarádi, hudba, jo, co jsem tam řekl, tak ten film má pár scén, které jsou jakože hodně, hodně dobrý, hodně dobrý. Neberte to jako spoiler, ale když vlastně se začne vysvětlovat, o co tam jde, když vlastně ta hlavní, ti záporáci začnou mluvit. Vy, co jste to viděli, tak víte, na co narážím. Je to ta scéna, kdy se tam poprvé, jak kdyby všetci sešli, jak ti hodní, tak ti zlí, když se poprvé sešli a ti zlí začnou mluvit, nebo tam mluvila akorát jedna, nebudu to jak kdyby víc, neberte to jako spoiler, tam vůbec jako nepochopíte z toho, co vám říkáme, jako ten, o čem ten příběh jako takový je. Tak, tahle scéna, když si to začnou mezi sebou vysvětlovat, tak ta scéna, je jako, jako opravdu bravurní, bravurní. A to byla třeba zrovna ta scéna, kdy mi v kině běžel mraz po zádech a když jsem si říkal ty vole, jako jo, hele, tak tohle tohle zrovna je strašně dobrý. Jenže právě, právě vám ten záporák začne jako říkat, kdo je, co se děje, proč to dělá a vy si řeknete, jak mm -hmm, mm -hmm, jako jo, jo a pár minut na to, možná 10-20 minut na to, se tam stane taková pičovina, co si prostě, co jako teď, že rozumíte, že vy si řeknete, co teď přece tohle takhle, tohle bylo takhle, proč teď je tady toto a na koncu filmu není žádná vysvětlivka, žádný vyústění. Tento film eh, nemá, nemá, možná z toho, jak teďka mluvím, byste tak mohli pochopit, ale opravdu tento film nemá Uh, nějakou jako skrytou myšlenku nebo jako něco, co si, sami, co si sami, potom asi nějak můžete dovysvětlit. Ten film vám přesně řekne, jako o co tam jde, proč tam o to jde v tom závěru, jo? A jako nějaký takový ten šokující, nějaký to šokující vyústění tam jak kdyby je, <laughs> ale to to největší minus právě, jo, to největší minus. Kamarádi, kdybych to měl uzavřít, protože já chci trošku spoilerovat a na to vás upozorním. Kdybych to měl uzavřít, ten film si návštěvu kina zaslouží. Nezaslouží. Jo, ten film je opravdu jen pro ty, kteří mají rádi trošku artověj, artovější horory, filmy. Jestli chcete jít na horor, abyste se báli na atmosférický horor nebo na krvách, to je jedno na co, najdete spoustu lepších filmů. Tady tohle, o tomhle snímku se celkově jako strašně špatně mluví, protože možná, možná až ten film uvidím po druhé, po třetí, což teda nevím, kdy to bude, protože mě to ani nějak, jako, ale možná po druhé se na to podívat, abych si tam jako pár, pár věcí dal k sobě ještě, tak jako po druhé se na to možná ještě podívám, jo, ale, ale Tenhle snímek je opravdu strašně zvláštní, strašně zvláštní a je pro úzkou skupinu lidí, jo. opravdu jenom jako pro, pro lidi, co chcou vidět, aspoň trošku něco nového, pro lidi, co, co mají rádi horory a nebaví je takový furt jedno a to sami dokola, jo? tak tenhle filmek je trošičku jako jiný než, než, drtivá, než drtivý procento těch hororů ale možná je až moc jiný. Takhle bych to kamarádi uzavřel. Možná ten film je až moc a bohužel těch dobrých světlejch chvíl v tom filmu je pár, ale o mnoho víc zabíjí to, to nelogično a ta vlastně celková hloupost pointa toho příběhu. Takže Teďka, vy, co jste ten film neviděli a nechcete se připravit o pár překvapení, tak nyní budu lehce spoilerovat. To znamená, co se chcete nechat tím filmem ještě překvapit, tak to teďka vypněte, tady bude přesně ve 14. minutě to vypněte a dodívejte se na to třeba někdy, na tohle moje video se dodívejte, až ten film mi uvidíte. OK, jdeme spoilerovat, zdůrazňuji, teďka budou spoilery. Tak jo, hele, vy všetci, co jste tenhle film viděli, tak já vám to prostě musím říct. Už asi pochopíte teďka, o čem jsem mluvil, hlavně o té scéně, kdy to ta ženská, to jí zlé, zlé dvojče vysvětlovalo. Tak hele, třeba za mě bylo super, jak ona mluvila. Ten její takový jak kdyby démonický hlas, jo? je jedno, jak to nazvu, ale víte, o čem mluvím. Ten hlas, to všechno bylo super. Mě hned od začátku filmu trklo, trkalo do té hlavy a já jsem byl téměř přesvědčený, že to směřuje k tomu, že vlastně ty holčičky se vyměnily. Mě to fakt jako první, co mě napadlo, a řekl jsem si, to je jasný, o tom to bude, tohle bude na koncu, takový ten šia šialamanovský, uh... Závěr, jo, prostě no, to jsem nečekal, to mě úplně dostalo něco k šestým smysl, když ty vole Bruce Willis zjistil, že je mrtvej, když ve znamení do sebe všechno zapadlo, ty vole, když ve vesnici jste zjistili, že je to vlastně současnost, jo, a tady tohle, no tak takhle mělo působit jako to, že se ty vlastně holčičky přeměnili, jo, a pak tam třeba dávalo smysl i to, proč vlastně ta jedna, ta zlá baba, jak kdyby nenávidí tu hodnou, ono ve skutečnosti je to jak kdyby naopak, jo, je tady právě spoustu těch ale a těch věcí, co jsou strašně hloupí. To tedy, že se ty holčičky vyměnily v pořádku. Proč ale tedy? A prosím vás, napište mi to do komentářů. Já jsem fakt zvědavý a jsem zvědavý na každý názor, jako jo, jestli se nějak shodneme, nebo jestli fakt mi něco uniklo, ty vole. Možná bych to fakt potřeboval vidět asi ještě jednou, když ten film jsem viděl jako včera, jo? je to tedy nějakých 15 hodin zpátky. Uh, proč? Proč? ta ženská teda mluvila tak, jak mluvila. Když vlastně ona byla jak kdyby ten normální člověk, ne ten klon. Bylo to jako proto, že když byla tedy v tom, ty vole, v tom, tom podsvětí, v tom podzemí, tak jakože tam ten svůj eh, hlas teda nepoužívala a začala mluvit třeba až teda po těch 20 letech, nebo po kdy to bylo jako jo, že neuměla, eh, neuměla ten svůj eh, hlas teda po tak dlouhé době dobře používat, jo. Nebo jako, že tam zešilela tak jak zešileli všetci ostatní a díky tomu nějak jako měla ten hlas takový divný. Nepochopte mě špatně, mně se to líbilo to, jak mluvila, to fakt znělo strašidelně, aspoň mně se to jako líbilo. Ale, ale, co chci říct si, když to v tom filmu bylo, tak jsem si řekl, tak jsem si v duchu říkal, aha, tak možná teda se jako nepřehodili, prostě možná je to nějaké její tedy zlé, tedy to alter ego dvojče, prostě klon a, a jako proto tak mluví, jo, ale proč teda, proč se říká, proč měla tak ten hlas. No a teď samozřejmě k těm epickým failům, to, co jsem zmiňoval v první polovině videa, to, to, jak to bylo vysvětlené, že vlastně ti lidi v podzemí, a opravte mě v komentářích, jestli jsem teda to pochopil nějak špatně, ale kamarádi, opravdu ti lidi v komentářích, vlastně, ti lidi v podzemí, ti jejich tedy klony, jako jsou po celé Americe, jako všude po celé Americe ty vole jsou jako tunely, nebo místnosti, nebo já nevím co, kde jsou prostě lidi, prostě všetci lidi, co jsou nahoře a opakují ty jejich pohyby. Hej, přijde to jenom mě jako úplně jako absurdní, ale až jako až moc absurdní píčovina. Já jsem říkal, a říkal jsem to i s přítelkyní, i s kámošema, o kterých se vždycky jako o filmech bavíme nebylo by přece stokrát lepší, kdyby, jen to představte, co jste vy ten film viděli, jo, kdyby ta baba měla ten svůj proslov, a mě se strašně líbil právě ten její proslov, jak říkala, když vy dostanete na Vánoce krásný heboučkej dárek, my dostaneme něco ostrýho, jak se pořeže a že, jo, jak ona mluvila, jak vždycky dávala ty protiklady, to, jak je to nahoře, a to, jak je to dole, to bylo úplně suprový, to fakt bylo suprový. A kamarádi, nebylo by stokrát lepší, kdyby se to uzavřelo, nebo ona by řekla něco jako, že my jsme prostě z pekla, jsme vaše, jsme, kdyby to klidně řekla doslova, jsme váš stín, jsme vaše temná stránka. Něco, co by působilo teda víc bibličtěji, víc jako, že zlo jako zlo, než že oni byli teda nějaký pokus a jako něco, co se ty vole vymklo kontrole a žralo to tam králíky, ty Teď to je taková hovadina, ale jako až tak absurdní hovadina. Hele, to, že jsou filmy, které jsou sami o sobě, jak kdyby hloupí, přimhouříme oči. Já jsem vám to říkal, já sám jsem ten typ, který, jo dobrý, já ten film je dobrý, ale tady mě to úplně zabilo, prostě všechno. Takže oni jsou ty voleňáci, jako opakují ty pohyby přesně jak voní prostě a, a pak tohle. No a potom další věc, teda absurdní hloupost. Když to na toho kluka, ten kluk, když to na něho platilo ty pohyby, jak on šel zpátky a šel do toho ohně a zhořel, proč to tak neplatilo na všechny v ostatní přece? Když to byli, když to byli jejich eh, klony, kteří opakovali ty pohyby, tak proč teda proč najednou začali ti ze spodu ty klony zabíjet nahoře? OK, ta baba, tím, že asi teda, jestli to chápu správně, tím, že ta baba se prohodila a ta dole tam, jak kdyby teda nepatřila, tak je dokázala ty ostatní tedy, tedy asi nějak jako naverbovat, nějak ovlivnit jako cokoliv, ale, ale furt jako proč někteří, nad sebou tu kontrolu, jak kdyby stále nějakou měli a někteří jako ne, tam je tolik nelogičnosti. A i teď, když nad tím začnu přemýšlet, tak si říkám čím dál víc, co jsem to kurva viděl za film, ty vole. Jo? A třešnička na dortu, jako je ten závěr, kdy ne, že se ty dvě baby prohodí, jak říkám, mě to teda vůbec nešokovalo. Ve výsledku to samo sebe jenom jako víc, víc potrhlo, jak je to děravý a hloupý, ale co měli do piče znamenat tam, ty, tam ty, ty, vole, jak se tam drželi za ruce, jak tam dělali e, tu zeď, jako ze svých těl. Já chápu, že to mělo asi teda spojit to s něco jak holčička úplně na začátku toho filmu. Se dívala na televizi a tam byla nějaký spot, nějaká reklama, kde jako se drželi za ruce a tím jako se spojili, jako spojte Ameriku, nebo jak to tam bylo řečeno. Já bych to musel vidět znovu, já se mluvám, vidíte, já mi to tady vytratilo z hlavy jako celkově. Jenom vím, že na začátku filmu bylo něco, jako že se tam drželi za ruce a na konci filmu, a co to jako vlastně teda mělo znamenat, ty vole, že se na konci filmu jako drželi za ruce. Nebo to jako nějak rozdělili Ameriku jako na jednu stranu, kde budou ti hodní, na jednu, kde budou ti zlí, nebo proč se tam všetci za ty ruce tak jako vlastně drželi, jen protože ona to jako malá holčička viděla ty vole v reklamě a proto tak všechny jako naverbovala po celé Americe. Jako, já mám, já mám kamarádi rád artový filmy. Já strašně rád nad filmama přemýšlím a strašně rád si říkám, jo, a tohle bylo super. To mysteriózní takový, jo. Ale v tomto případě to není to, jako že bych nad tím přemýšlel, jako že jo, a tohle takhle, tohle tak, ale že si říkám, co, se, co to bylo za píčovinu. A i přesto všechno, i přesto všechno, ten film byl fakt zajímavý a. a stálo to za to se na to podívat. Budu rád za vaše komentáře, za vaše poznatky k tomu příběhu, k tomu, jakože what the fuck, co se tam dělo. Velice rád si to přečtu. Třeba fakt jsem něco jakože zásadního ty vole by nechal. Nevím. Možná fakt pomůže, až to vidím po druhé. Každopádně to je pro toto video všechno. Díky moc, že se sledovali až sem. A my se uvidíme opět příště. Mějte se, díky a ahoj. Čau.